Vážně jsem nenáviděl pracovat pro Joea. Byl to normální zahořklý stařec s nenávistným jazykem a s nechucením pro každého, kdo nebyl stejně starý a ubohý jako on. Ale neměl jsem na výběr. Byl jsem mladý a potřeboval peníze. Tak jsem neměl na výběr, než být jeho placeným otrokem. Den za dnem jsem pracoval na jeho farmě. Lopatu přihazoval zvířecí exkrementy a krmil jeho bizrní zvířata, Byzerní říkám proto, že na nich bylo něco divného. Neviděl jsem co, ale vypadá přímo zaujatě. Ne jako normální hlasitá a protivná hospodářská zvířata, ale nezajímalo mě to. Tak dlouho, jak byla zvířata šťastná, Joe byl šťastný. A když byl šťastný, dostal jsem zaplaceno. Začínal se ochlazovat a já nenáviděl zimu. Joeová farma byla uprostřed ničeho. Nejméně desetiminutová jízda od mého domu. Žiju v centru města, což není k venku moc blízko. Musel jsem stát ve čtyři ráno a dopravit se tam klouzející zemrzlou silnicí, aby se dostal ke starcovou domu. Myslím, že můj otec znal Joe'a. Jako dítě ho ve městě hodně vydával a tak nějak stmiloval komunitu. Když mi táta řekl, že budu pracovat pro něj, byl jsem šťastný že mám práci, ale pořád trochu zklamaný tím, pro koho budu pracovat. Ale smířil jsem se s tím a už pro něj pracuji pět měsíců. Platí dobře, takže mu v blízké době nemám v plánu dát výpověď. Ačkoliv nedávno začaly věci být divné. Pro začátek vždycky jsem nemusel vstávat ve čtyři, když jsem pro něj začal pracovat a tři následující měsíce poté, jsem mohl spát až do poledne a až potom vyrazit. Ale asi před měsícem a půl mi zavolal brzy ráno. Řekl, že chce, abych přišel a nakrmil a umyl zvířata. Zeptal jsem se, proč tak brzy a najednou. Naštval se a řekl mi, že pokud nepřijdu, tak mě vyhodí. Tak jsem samozřejmě souhlasil a vyrazil. Jeho farma byla dost velká. Měl hodně pozemků a zvířat. Vylezl jsem z auta, zamířil ke stodole a skoro upadl po zmrzlé hlíně a nerovnostech. Chladný vzduch podlečil zápach zvířat, ale ne úplně. Nakrčil jsem nos, když jsem viděl práci, která na mě čekala. Všichni stáli naproti mě, koně, skot a slepice. Všichni mě tiše pozorovali. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že jsem ještě neslyšel jeho zvířata dělat hluk. Vždycky byli potichu. Jste divní. Řekl jsem a prošel ke koním. Kůň se otočil a skoro zařechtal. Uskočil jsem a zjistil, že skot a slepice přecházejí na druhou stranu ohrad. Co se sakra děje? Na krmě a dobře je umí. Chci, aby ta stodola byla čistá před východem slunce řekl Joe, který se za mnou z ničeho nic objevil. Vyskočil jsem. A ano, pane. Joe se na mě na sekundu zadíval, pak pomalu pohled otrhnul. Měl ty nejsmutnější oči, které jsem mu viděl. Obličej měl posetý vrázkami a jizvami, která vypadala jako tisíce dnů práce a trápení. Upřímně vypadám mrtvě, prázdně jako chodící přízrak. Otočil se a odešel, skoro mizící do tmy časného rána. Povzdechl jsem. Byl čas začít pracovat. Když jsem dokončil česní prasečí ohrady ze stodolou, bylo slunce viditelné. Ve stodole už jsem skončil. Byly nakrmení, umytí a zkontrolování. Prasata byla vážně nepořádná, ale skončil jsem včas. Výborně, Běž domů, řekl Joe, znovu se objevující od nikud. Byl jsem zmatený, žádná 20-hodinová smina. No, jste si jistý, pane? Řekl jsem. Podíval se do dálky a zdálo se, že se na něco dívá. Šele stromů byla najednou jediná slyšetelná věc. Ticho mezi námi se zdálo věčné. Konečně se otočil a podíval se na mě. Jo jen běž. No a to bylo všechno. Nasedl jsem do auta a odejel. Nevěděl jsem, co se stalo. Možná jsem byl jen dost unavený a viděl zvláštní věci, ale přijdi sám, že jsem viděl Joe zmizet do řídkého vzduchu. Zezmál jsem se. Vážně vidím zvláštní věci? Vážně? Jak jsem řekl, to se stalo před měsícem a půl. Od té doby se stalo víc divných věcí, ta nejdivnější jsou zvířata. Misí. Všiml jsem si toho při úklidu ve stolule. Nejprve slepice. Jedna v ohradě chyběla. Nemohl jsem si pomoct a počítali. Dost jsem s nimi pracoval. Rychle jsem si toho všiml a mizelo jich víc a víc. Dokonce jsem na to upozornil Joe. Nezdálo se, že by ho to zajímalo. Hmm. Podívám se na to. Možná lasička nebo tak něco. Zamumlal. Napadlo mě, jestli zatím není on, ale proč by to dělala? Pokrčil jsem nad tím rameny. Nic jsem s tím nemohl udělat. Potom zmizela jeden z koní. Penny. Začal mi být nepříjemné. Slepice jsou jedna věc, ale celý kůň. Znovu, zdálo se, že Joe to nezajímá, Tohle všechno se stalo minulý týden. V mojí mysli pořád čerstvé. Co se sakra dělo? Co se děje? Kam všichni utíkáte? Řekl jsem, když jsem umýval Gáby, jeho nejstarší krávu. Dělal to, co ostatní zvířata. Prázdně a tiše na mě zídala. Ne, že bych očekával odpověď. Dnes je hodně chladno. Je nejméně 10 stupňů. Chci prostě jít domů. Ale Joe mě nutí zůstávat déle než obvykle. Nechá mě podívat se po zvířatech, zatímco sám jde pryč a dělá něco v obilném poli. Zeptal jsem se ho, jestli nepotřebuje pomoc, ale neodpověděl a jen odešel. Je skoro devět a já jsem nervózní. Zvířata tiše zírají na mě nebo na pole. Začínalo mě víc zajímat, co Joe dělá v tom poli. Vstal jsem a šel ke dveřím stodoly, Studený vzduch mě štípa do tváří. A tak jsem se vrátil do teplé stodole. Pak jsem uprostřed pole zahlédl jasné světlo. Co? Řekl jsem a znovu vyskočil na nohy. Zvířata začala být historická a vydávala zvuky, které jsem nikdy předtím neslyšel. To mě hodně vyděsilo. Vždycky byla tichá. Tohle bylo špatně. Co se děje? Uklidněte se řekl jsem a mával rukama ve snaze předat zvířatům zbytečný vzkaz. Joe se znovu objevil, pomalu vycházející z pole. Oh, hejpa. Zastavil jsem, když jsem viděl, že někdo stojí za ním. Jak se přibližoval ke stodole, začal jsem cítit zvláštní strach, který jsem nikdy předtím necítil. Skoro panický. Muž nebo věc za ním byl nejméně opět stop vyšší než ona. Vypínal se nad ním a Joe nebyl malý. Začal jsem couhovat a otočil se, abych viděl, že zvířata v ohradách dělají to samé. Jakmile se dostali ke světlu stoduly, zahlédli jsem tvář té věci. Její celé tělo. Byla to vysoká, šedá věc, měla obrovské černé oči a stejně velká ústa. Neviděl jsem žádné zuby, ale dostal jsem pocit, že mě sní co? Zamumla jsem a zoufale se snažil zjistit, co se děje. Ta věc byla nezdravě hubená. Vypadala jako anorektička, nebo tak něco. Natáhla se přes Jova a podívala se mi do tváře. Najednou jsem mohla mluvit a věděl přesně co říct. Ty, ty si ta věc, co je, bere, že? Nemohl jsem dýchat. Víc a víc jsem se bál. Na chvíli na mě zíral, bez varování popadl slepici z jedné z Počkej, řekl jsem a vyskočil. V mžiku byla slepice pryč a padala dolů jeho krkem. Promiň huchu, ale takhle to teď tady chodí. Řekl Joe a díval se dolů na zem. Krev byla všude. Všude po zemi a po mně. Co to je? Co? Řekl jsem a probudil se z tranzu. Šedá věc, chci ukousle džůva. Velký kus. Horní část džůva těla byla pryč. Rožvíkané maso a svaly se houpaly z úst tvůry jako okvětní lístky. Jeho páteř vyčnívala z rudého masa. Ta věc tu jedla všechno. Věc přišla ke mně. V tu chvíli už jsem začal křičet. Tohle se nemohlo dít. Věc mi vinoval krvavý úsměv a zamyšleně se na mě podívala velkýma očima. Proč se to dělo? Co ta věc byla sakra zač? Mimo jsem šťan. Vzalo to mou nohu a zvedlo mě ze země. Kvůli čemuž jsem se uhodil hlavou o zem. Zvířata popadla masová hysterie. Vydává skupinové zvuky strachu, které jsem nikdy předtím neslyšel a ani nevěděl, že je to možné. Dlouho se mi to dívalo do očí. A nebyl to zlý pohled. Bylo to něco, čemu jsem nikdy nemohl úplně rozumět. Usmálo se to a jemně mě to položilo na zem. Přešlo to ke dveřím stodoly, kdy zvedalo zbytky Joeva těla a jedním kousnutím to zhltlo. Vypadalo to tak nereálně, jako kdybych snil a to, co to dělalo, bylo nemožné. Otočil se to ke mně. Nechal mě tě spatřit a to byla chyba teď chci na řadě ty dítě. Řekl to bez pohybu úst. Právě jsem viděl přesně, co se děje. Předávalo mi to práci. Cokoliv tady Joe dělal, krmil to, nebo používal jeho věci, říkal to, že jsem na řadě a mám udělat to samé a nepodělat to. V jeho posledním vůli přidal farmu. Ještě před dnešní nocí jsem si to pojistil. Řekl to Nemohl jsem tomu uvěřit. Zítra a den potom, a den potom, a den potom, budu nový majitel této farmy. Budu další na řadě, kdo zdí tuto nemoc, tento trest. Budu další, kdo se bude stýkat s touto věcí, nebo co to bylo. Vynoval mi to poslední zlý úsměv a odešlo to do pole. A nakonec i světlo uprostřed pole pohaslo. K mému údivu byla krev z a těla pryč. O to se to taky postaralo. Tohle všechno šlo podle plánu. Zvířata udržovala obyklé ticho a znovu na mě zídala. Vstal jsem a zdíval se na pole. Práce byla moje. Byl jsem další na řadě. Kdo ví, jak dlouho tohle Joe dělal? Kdo ví, kolik generací jeho rodiny se s tím muselo vypořádávat? Teď leželo břemeno na mých bedrech. Teď jsem byl další.